Takže lidi, tady je Slerdovik a jsme tady u naší 10. epizody ze hry Thief 4 a skončili jsme u toho, jak jsme utíkali tady z toho baráku, myslím. A máme se teďka dostat nějaký bugy. Máme se dostat s tím se máme na to, že? Máme se dostat do tvrze. Konečně po dlouhý době. Takhle, jo, polaně, tady. Vyšel update na to, že jsou tady český titulky, dřív to tam nebylo. Takže jsem vám sem dali český titulky. Takže teďka konečně uvidíte v češtině i ty texty. A možná jste si všimli, že mám zase trošku jiný hlas. Je to zase kvůli tomu, že nahrávám s novým mikrofonem. Snad se vám to líbí, když tak mi řekněte, jak se vám to líbí, když tak mi to napište dolů do komentářů. Tak, pojď Gerete, jdem to tady. Wow. Nějaký mouchy. Pojď Gerete, jdem to tady vykrást. A zase mi chybí mapa, zase jsem zapnu. Tak, zase 6-hodinové načítání. Wow, výbuch. Jo, to byl ten výbuch, jak jsme minule viděli vybuchnout. Tak, máme tady někde nějaký loot, aby jsme to mohli pokrást? Nikdo tady jako vypadá, že... někdo tady vypadá, že nepřežil. Naval! Ale tady další prašulky. Tam jsem něco viděl. To je celá mrtvola. Prachy. Ještě nějaký prachy? Nějaký prachy? Ne? Co ty máš prachy? Nemí prachy, dělej. Co ty had? Co ty had? Nemáš prachy? Tak jdem dál. Snad to nebudou ty žádný. Wow, to nevypadá bezpečně. Wow. Má. Ty krasodle za chvíli exploduje. Tady to nevypadá vůbec bezpečně. Skoč. Ty krásek, kdo to tady rozmlátil celý, tyjo. Wow. Rychle, Gerete. Utíkej. Utíkej. Ojojoj. This wasn't my idea. I'd say it was too risky. I'm beginning to think you're a bad influence, Basso. Zajímavý. Tudy? Nemůžu tudy. Nahoru? Nahoru? Kudy mám jít? Dolu nemůžu. Skoč na tu trubku. No tak to podlezem, no. Les. Jo, oni sem připravili žebřík. Wow! Tleskám. Tleskám. Vy se nemohli udělat ten duši, aby člověk skočil tam, kam potřebuje. Ne, oni se musí dělat prostě žebřík, aby to člověk obešel. Palí mě nožičky! Palí mě nožičky! Kerete! Ne, nožičky! Jež! Skákej, skákej! Co to sakra? What? Co to bylo? Ano. Tak nás prý něco zabilo, co nás vůbec nezabilo. Zajímavé. Jaha.
Graven attack has shaken the keep to its core. Still, it's a way in. Now to find the prison where they're holding Basso. Tak musíme najít Bessa. Ty tady bude určitě spoustu strážní. Už tady nějaký tady vykřikujou. Už tady uhořel. Jo, a dusíme se tady docela dost. Co s tímhle tím? Podlíst? Nice. Šup nahoru. Ber to, prachy. Dobrý, ještě ubírá nám to životy, nebo ne? Nevypadá to. Teď už nám to ubírá životy. Tak kolo, rychle. Toč. Toč. Toč, Grete. Toč. Tyjo, ty seš rychlý. Dej si jídlo. Ty seš rychlý teda. Nemůžu bez točit. Ah, hele, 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 kde byl ten? Tak. Tady nějaký šperháky jako. Tady budem používat. Teď tam bude strážník někde určitě. Já to cítím. Světlo. Nenápadně zavřem. Jakoby se nic nestalo. Ale krev. To nevypadá dobře. Ale okradem ho. A jídlo. Dík za jídlo, kámo. Jaký pasti? Nevypadá to na žádný pasti. Wow. Vzpomínkový předmět. Tady si vezmeme lahev. Se bude hodit. Tady jsem viděl cedulku. Vem ceduly. I'll take this. No jasně si to vezmem. Blázen, abysme si to nevzali. Kam máme jít? Kam máme jít? Tak je to, teď ty zmášneme všechno, všechno vybouchne. Ne? Tak ne. Jo, výtah. OK, výtah. Jsi nahoru. Vůbec se mi měl, jestli správně, jo, ale vypadá to, že možná, jo. Tady někdo povídá. Dole v celách, OK. Ale já budu chytrej. A nejdřív si to tady prohlídnu, protože by tady mohl být třeba nějaký klíč. Ojojoj, vohýnek. A mě nebudou hořet nožičky, já jsem totiž Geret. Toho nepálej nožičky. Tady to vykradem. Nic, jo. Dejte mi nějaký jako prachy. No a víte, jak to jde. Vždycky penízky. Ne? Takže penízky? Zase nic. Co tady? Jaký prachy? Žádný prachy. Slyšel jsem tady ale ty nějaký strážníky, tak... Wow, nějaký ninja. Ne, nikdo nikde? Hele, dopis. Páka, zajímavé. Co tady? Tady jako nic není, jo, OK. Tak nezmáčknu tu páku, no, když si to přejete, pane, tak jako jí zmáčknem. Gerete, pacha na svůj zadek. Gerete. Come.
Thanks, Garrett. It's going a little crazy in there. I even wished I had Genevieve with me. That scum-sucking bastard. I always thought if anyone was gonna kill her, it'd be me. What are you up to? Oh, wait. You're not thinking about those tall tales about the legendary Great Safe, are you? Look, Garrett. No one is paying you to risk your neck for this. It's not about the payment. It's who I am. Garrett, if you get out of here alive, I mean, you know, when you get out of here, I'll be at the Siren's Rest in the Southern Quarter. Tak, takže tady má být nějaký obří trezor. A Garrett řekl, že ho vykrade a pomohli jsme svému kamarádovi, který nám tak rád vždycky prodává spoustu věcí a vykupuje od nás kradený šperky. Kradený, on se jenom počuje. Tak, vezmu se do ruky lahev. Wow! Tak tady to bude hardcore. Tady to bude hodně nebezpečný. Určitě to vykradem. A celá tato budova nám spadne na hlavu. Já už to celý vidím. Baron's vision of order and efficiency. If he truly understood this city, he'd know it would never survive here. To ten výtah jede někam do vesmíru. Ježiši! Víte, jak jsem hloupej? Teď jsem umřel a jestli pojedu zase celý ten výtah nahoru, tak to ustřihnu. Kam? Ježiši. Tak jo, uvidíme se nahoře. Tak jo, jsme zase zpátky a teď už tu chybu neudělal a nebudu líst sem a zase neumřu jako největší hlupoň všech hloupej. Přeskočíme sem a rychle sem, než to spadne. To byla Waffles. Tak, prolezeme ventilační šachtou. Co pak máme tady? Jaký prachy? Mám nějakou obří páku. Co je teda na té druhé straně? Nic. Tak jo, šli jsme sem úplně zbytečně. Nevadí? Aspoň jsme se trošku prošli. Teď se tady celý zachvělo. Já bych řekl, že mám zmášlou tuhle velkou páku. Jo, nejhorší nápad, co jsem měl, to je určitě. Ano. Ale je to velký trezor! Je tam spoustu peněz určitě. Great safe. Doesn't disappoint. I'm gonna need bigger lockpicks. No to určitě budeme potřebovat větší pak klíče. Musíme nějak zničit zámek. Co bychom na to mohli použít? Kladivo? Co je na to? Tam jsem něco viděl, penízek. Já chci to koště, dejte mi koště. To jsem nechtěl. Aha, já nemám flaštičku už, sakra. Chci, že nemám flaštičku. Jenom světlo. Hele, tady jsou nějaký schody nahoru. A tam se nedostal, protože tam je to schozený. Co tu máme?
Tak, mapa. Evely questy, na jakém tlačítku? Ojebání. Ne, teď jsem použil příliš moc máku. Se potřebuji nějak dostat nahoru. A nebo? Taky dolů. Počkej, máme tady lano. Kam se mohli střelit? Můžeme vůbec někam střelit tady? Myslím si, že ne. Je tady někam, kam to vystřeli? Myslím si, že ne. Zajímavý. Teď jsem nahoru. Nahoru! Garete. No. Já to vidím. To reset the lock, I have to press both buttons before the timer runs out. No, už se to otevřelo. Tak to bylo pěkně trapný. Eastwick must have the original code in his notes. Tak, nějaký jo. Dokumenty. Hlášení hlídky. Nic na ní. Taky nebude ono. Počkejte, my se teďka ve čtvrtý kapitol. 30.11.98. Tak to dáme. Tak, 30. 11, na druhou stranu. Kdy to mám 30? No už to nechci. Escape. F-ko. Bylo to tak? Já mám, dobrý. A mi to nechce vzít? Proč? Nechceš jo, nechceš jo. Tak, 3 0. To máme, chci ten druhý. No. 3 0 1 1 9 8. Plány tvrze. Taký dopis.
No jich tady 6. A dáme tady 3, 0, 1, 1. Tady dáme 9. Tady dáme 8, tak schválně. A tady? Mě to nechce pustit? K těm druhým zámkům? Proč? Proč? Tak já to zkusím otevřít a pak to zase se uvidíme, jo? Tak jo. Tak jo, po dlouhým hloubání a loubání jsem zjistil, že tam dali takový trošku puzzle a je to, že dáte první tohleto číslo, druhý tohleto číslo, třetí tohleto číslo a teďka bude 0, 1, 8. Takže takový chyták, budu se na to nějak přijít asi. Dlouho jsem na to přemýšlel. A zase je tady ten parfum. But I understand greed, my friend. Where it comes from. You made it so easy. All I had to do was get you in the building. You see, I know you better than you know yourself. Ow, to musel bolet. To muselo kurně bolet. Aha, už tam nejsem. No to si jenom myslíš, kámo. Guards! Seize that overgrown rat! Maybe Basso was right. It better be the trickster's own gold teeth in a jar inside this thing. No. Tak jsme zatím přežili. Oj, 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 bacha. Kolik jich tu je? Kolik mám šípů? 3. Sakra, oni chodí po dvou, to se mi nelíbí. Cože? Ty tu vůbec nejsem. Ne, já se umřu. Sakra. Sakra. To by musel otvírat ten trezor znova, že jo? No, dobrý. Maybe Basso was right. It better be the No tak jo, tak tu uděláme takhle. Já se tady s vámi rozloučím a tohle si dáme až v dalším dílu, takže díky, že jste se koukli na tenhle ten part týhletý série a uvidíme se u dalšího dílu, takže díky a ahoj!